Lidé musí přijmout to, že je nutno přijmout část odpovědnosti za svou bezpečnost sami na sebe. Ale teď je otázka vůbec, jako jestli střílel náhodně. Po střelbě v ostravské fakultní nemocnici zemřel v úterý ráno 6 lidí, 3 jsou zranění. Pachatel z místa unikl. V okamžiku, kdy se k němu přibližovala policejní jednotka, se sám zastřelil. Lumír Němec, bývalý náčelník oddělení útvaru speciálních operací vojenské policie a bezpečnostní poradce. Dobrý den. Dobrý den. Lze se proti takovému střelci bránit? Lze, ale velmi obtížně. Tam, když se chcete proti střelci bránit nebo obecně proti útočníkovi bránit, tak v podstatě vy musíte, tam je v podstatě jako jich souběh veškerých jako obranných opatření. A první opatření, který je, musím připustit, že se to může stát. A pak si naučím nebo projdu nějakým školením, kdy, jakým způsobem reagovat. A pak mám šanci, že můžu zareagovat. Samozřejmě jako nikdo vám nezaručí, že tohle vám zachrání život, ale minimálně vám to dává šanci. Nejhorší je, když se dostanete do této situace a neuděláte nic, pak to, že umřete, máte 99% jistotu. K tomu se ještě dostaneme, řekněme k té strategii. Jak je to pro policii těžké v tu chvíli, kdy dorazí na místo? Jak je to pro ně náročné? Tak samozřejmě je to pro ně velmi náročné, protože oni mají hlášení, někde se střílí, někde jsou mrtví lidé, teď tam přijedete, přiběhnete do té místnosti a teď vidíte mrtví a musíte primárně zjistit, co se stalo. Že jo? Takže vytěžit ty svědky, kdo střílel, je tam, není tam, udělat všechny opatření pro to, aby došlo, se eliminovali další oběti na životech, to znamená nejlépe to evakuovat, ale ono to nevždy je možné, protože představte si, že se vám to stane někde uprostřed té nemocnice a vy byste chtěl tahat lidi ven a nevíte, jestli tam ještě někdo nepobíhá někde ten střelec, takže tak je lepší ty lidi prostě zabezpečit, někam je dát do nějakých místností, zamknout, aby byli v nějakém bezpečí a další činnost, prostě vyhledávání, propátrávání té budovy a tak. Je to hodně psychicky náročný a je to velký zmatek, který ty kluci musí zvládnout, speciálně ty prvotní, co přijedou na to místo. Po internetu nebo v těch článcích slyšíme nebo čteme, že jde o tichého střelce. Někdo, když to řeknu lidově, do koho by to nikdo neřekl. Jak toto je pro policii? Jak je to neobvyklé? Nebo jak je to obvyklé? Jak je to těžké? Není to úplně obvyklé a je to tichý střelec nebo osamělý vlk, šedý vlk, jako těch názvů je. X je noční můrou tajných služeb a nočních můrou policie, protože to je člověk, který vlastně něco připravuje, ale připravuje to sám, nikomu o tom neřekne, nejsou nikde žádné indicie o tom, že by něco připravoval, takže vlastně potom udeří jako blesk z čistého nebe. Takže je to velmi těžké tyhle ty lidi odchytávat. Je to převážně práce tajných služeb a speciálních složek policie a je to velmi těžké tyhle lidi vůbec natypovat a odhalit je předem, než to udělají. No možná, nechci spekulovat, ale příbuzných třeba chová se divně. Je to možná víte, kam mířím. Chová se zvláštně, když máme nějaký průšvih, tak se potom sejde, řekněme, desítky svědectví, nemyslím tento konkrétní případ, kdy si říká, ale on se vždycky choval nějak, xkrát jsme si na něj stěžovali a tak dál. Ale když to vemete, vemte si to jenom třeba, teď dám hypotetický případ vaší rodiny, budete tam mít nějakého kluka, který chodí a říká, že je nevylečitelně nemocný a že ho nikdo nechce léčit, tak si řeknete, Franta je magor a máchnete nad tím rukou a rozhodně s tím nepoběžíte někam na policajty. Jo. Takže dokud tam, jo, kdyby už přišel, přišel s tím, že hele, jako já ty lidi nenávidím a začal už mít třeba řeči tohoto typu, tak pak už by to asi bylo stálo za to, ale takhle v tomhletom případě je to velmi těžký něco dělat předem. Ten způsob útoku, lidé zastřeleni zblízka mířil na hlavu, na krk, podle vás šlo by o zkušenějšího střelce? To já nedokážu říct, jestli je zkušený nebo ne, ale co můžu říct, ten člověk šel s cílem zabíjet a zabíjel, protože ví, že když střelí do hlavy, střelí vás do krku nebo vás střelí do srdce, tak vás usmrtí. Střílel na krátkou vzdálenost a střílel přesně, takže jestliže budete střílet na 5-6 metrů, tak tam už může být nějaká v podstatě rozdíl mezi zkušeným střelcem a střelcem, který je neskušený, ale jestliže vezmete pistoli a začnete do někoho pálit z půl metru, tak na to nepotřebujete tu zbraň nějakým způsobem ovládat. Stačí prostě přiložit a mačkat spoušť a ta střela si svůj cíl najde. Ještě podle iDNESu, tak jak píše o tom i Blesk.cz, poslal, údajně měl poslat děti pryč z té čekárny.
Pokud to tak je, o čem by to svědčilo? Že to nebyl afekt, bylo to připravené? To by svědčilo asi o tom, že to měl připravený a že prostě byl rozhodnutý, že nechce zabít děti a že chce zabít jenom dospělé lidi. A teď je otázka vůbec, jako jestli střílel náhodně, jestli prostě si vybral tu traumatologickou ambulanci jenom náhodně, anebo jestli tam byl někdo, koho chtěl zabít a ostatní se svezli, nebo třeba na té ambulanci mu odmítli nějakou pomoc a on se jako chtěl pomstit těm doktorům. Těch neznámých je tam hodně, ale tyhle, jestli skutečně poslal děti pryč předem z té ambulance, tak prostě nechtěl zabíjet děti. No. Dá se říct, podle čeho si ti pachatelé vybírají ten cíl? Je to i z hlediska nějaké dostupnosti do toho prostoru, i pokud by to prostor, ze kterého by se dalo snáze uprchnout? Tak samozřejmě může to v tom hrát roli, jestliže je to vlastně souvisí to s ochranou měkkých cílů. Hmm. Jestliže měkký cíl je de facto jakákoliv skupina lidí, která není chráněná, je úplně jedno, jestli je to čekárna u nemocnice nebo autobusová zastávka. A já si vždycky, když chci, když ten člověk chce něco spáchat, tak v podstatě se snaží tak, aby se tam dostal a aby to byla co pro něj nejmenší překážka. Překážku si zvolíte, abyste ji mohl přelézt. Takže když přijdete do nemocnice a zjistíte, že ta nemocnice třeba je chráněna nějakou bezpečnostní službou, která se tam pohybuje, tak si řeknete, fajn, dobrý, tohle to není úplně ideální, zkusím jinou nemocnici, kde ty lidi nemají. Takže jenom ta prevence jako je z mého pohledu poměrně hodně důležitá v takové té první fázi toho odstrašení toho potenciálního útočníka od útoku na ten daný cíl. Premiér Babiš mluvil o nějakých opatřeních. Je to vůbec možné zabezpečit nemocnice tak, aby, nebo jakékoliv takovéhle podobné organizace, aby se něco takového nestávalo? To by tam musela stát ozbrojená ochranka, když jste mluvil o tom odstrašení. Vy byste to musel pojmout tím způsobem, kdybyste to skutečně chtěl udělat, jako že to zabezpečíte, tak z toho uděláte režimový prostor, který obeženete ostnatým drátem a lidi tam budou chodit na kontrolu přes rám a rentgen, budete se tam dostávat jako na letiště, což je asi nereálný. Ale myslím si, že právě ta fáze toho odstrašení, že se tam prostě bude pohybovat nějaká bezpečnostní agentura, že tam někdo bude monitorovat ten pohyb lidí a hlavně, že tam bude demonstrovat tu sílu, tak je hrozně důležitý. A navíc jako ty úkoly té bezpečnostní agentury nebo prostě toho bezpečnostního proškoleného personálu nemusí končit jenom tím odstrašením. Oni také, ty lidi jsou školeni na to, jakým způsobem detekovat. Oni mají školení na identifikaci rizikového chování, takže oni můžou natypovat něco a to jestli posílal děti pryč z té ambulance, to už je prostě něco, co někdo standardně nedělá. Takže už je to něco, přichází, nemělo by se to dít, ale ty lidi, jako běžnému člověku to třeba nesepne, ale ty lidi by na to měli být školení. Samozřejmě potom v okamžiku, kdy dojde k tomu útoku, tak si představte, že on by tam pokračoval v té nemocnici. A když tam budete mít personál, ať už bezpečnostní nebo proškolený nemocniční personál, který bude vědět, co má dělat, tak těm lidem dá šanci, zavolá na ně, poběžte sem, tady se schováme, nebo tady je východ, utíkejme tudy. Lidi jsou v panice, lidi jako nevědí, co mají dělat a potřebují nějaký impuls, který jim dá nějakou šanci. A tohle to přesně ten bezpečnostní personál nebo proškolený, kvalifikovaný personál toho daného objektu, v tomhle případě nemocnice, může udělat a tím pádem těm lidem dá výrazně větší šanci na přežití. Jsou nějaké univerzální rady, jak postupovat, pokud se něco takového stane? Možná byste říkal, ta první věc je vůbec připustit si to, že se tomu něco takového může stát. Ano, to je jako v podstatě vy v okamžiku, kdy si to připustíte, že se něco takového může stát, tak začnete přemýšlet a začnete se dívat kolem sebe trochu jinak. Dám příklad. Připustím si, že se může něco stát a přijdu do restaurace. Takže se podívám, kde v té restauraci jsem, podívám se, kde je v té restauraci kuchyň, protože předpokládám, že třeba za kuchyní je nouzový východ, s kterým se odtamtaj dá utéct. A teď si začnu přehrávat v podstatě takové jako scénáře, co udělám, kdyby se stalo tohle, co udělám, kdyby se stalo to. A v podstatě ty lidi potom pracují v rámci toho, té úplně jednoduché poučky, uteč, ukryj se, bojuj. Samozřejmě nejjednodušší, co je, že můžu utéct, to je bezvadný. Ano. Když nemůžu utéct, tak se schovám. A když ne, v podstatě jedině, když máte před sebou dvě možnosti. Možnost číslo jedna, neudělám nic a umřu určitě. A možnost číslo dvě, zkusím něco udělat a třeba mi to vyjde, pak jít do toho
střetu s tím pachatelem, jo, nebo s tím. A to se musí samozřejmě vyhodnotit individuálně. To se musí vyhodnotit, ale já dám, myslím si, že úplně jako krásný příklad tohohle toho, jestli si pamatujete, před několika lety byl útok na diskotéku v Istanbulu, na podzemní diskotéku, kde bylo asi 30 mrtvých, a následně při té rekonstrukce se zjistilo, že ten člověk tam třikrát přebil zásobník. Ty lidi tam prostě v panice přebíhali, on je střílel jako kachny, těch lidí tam bylo okolo 90-100 a neudělali nic. Kdyby tam prostě byl někdo, kdo by jim dal impuls, kdo by řekl, helejte se, skočme po něm, hodíme po něm věci, tak mají šanci. A teď jako ještě úplně zase druhý jako nádherný příklad je ten Londýn. Když si vemete, jako jak tam začal útočit na tom mostě, tak tři chlapi potom prostě do toho šli, dokázali ho eliminovat a myslím, že zabránili dalším ztrátám na životech. Takže tady je hrozně důležité, aby lidi přehodnotili svoje myšlení. A lidi se musí smířit s tím, že i když navýšíme počet policajtů na trojnásobek, vyšleme armádu do ulic, tak stejně ty bezpečnostní složky nikdy nebudou všude. Lidé musí přijmout to, že je nutno přijmout část odpovědnosti za svou bezpečnost sami na sebe. Podle toho jednat, podle toho prostě přijmout, že by se to mohlo stát a pak budou schopni nějakým způsobem, nebo mohli by být schopni způsobem reagovat, ale rozhodně mají větší šanci, než když nebudou připraveni na nic. K tomu Londýnu to byl, myslím, hasičák a narvalý kel dokonce. Přesně, jo, hasičák a nějaký. Cokoliv. No, jako v podstatě se říká, že jako zbraň můžete použít cokoliv, co udělá váš útok důraznější. Takže když někdo vlítne sem, tak můžeme popadnout třeba ty stojany a hodit to po něm, látit to s ním. Jo, jako cokoliv můžeme udělat. To, co se objevilo po útoku v Uherském Brodě, to, že policie změnila podobu těch prvosledových hlídek, které mají ten kratší dojezd, dlouhé zbraně a tak dál, stačí to podle vás? Je to krok správným směrem? Jako rozhodně je to krok správným směrem, protože musíte si uvědomit, že tady se mluví o zásahových a speciálních jednotkách. Jo, ale to je jakási mantra, protože zásahová jednotka, i když teď třeba měli kliku, protože nebo v uvozovkách kliku, stalo se to v Ostravě, ta Ostrava má vlastní zásahovku, tak tam byli relativně brzo. Když se jednalo o Brno, tak tam jeli skoro hodinu a pokud byste povolal útvar rychlého nasazení, který sídlí ve Středočeském kraji, tak než se dostanou do Ostravy, tak je to hrozně dlouho. Takže vlastně ty kluci, ty první, co tam jsou, ta prvosledová hlídka, ta tam je první a ta to musí řešit. A jestliže jsou vybaveni dlouhou zbraní, jsou vybaveni neprůstřelnou vestou, tak jejich šance proti tomu potenciálnímu teroristovi nebo aktivnímu útočníkovi je výrazně větší. Poslední věc. Nečekáte, že se znovu otevře debata nad větší kontrolou zbraní, byť podle těch zpráv, které zatím máme, ten člověk použil nelegálně drženou zbraň? Já doufám, že se neotevře, protože to jasně ukazuje, že to je prostě krok zpět a krok špatným směrem. Když si vezmete teroristické útoky nebo útoky v Evropě za poslední roky, kolik jich bylo spácháno legálních zbraní, já myslím, že 99 jich bylo spácháno nelegální zbraní, protože nikdo z nich si nebude pořizovat legální zbraň, protože to dlouho trvá, teď čeká na povolení, musí projít nějakými testy a tak. Takže speciálně u nás v Čechách máme jeden z nejlepších jako zákonů na získání zbrojního průkazu. Takže si pořídí nelegální zbraně. Ty legální zbraně se dají pořídit, když si vemte na Ukrajině se válčí, překročíte jedny hranice a můžete vést zbraně do Evropy. Z Balkánu těch zbraní se může dostat mraky. Takže terorista si rozhodně nebude pořizovat legální zbraně, ale pořídí si nelegální zbraň. A tahle restrikce střelných zbraní, ta dopadá akorát na zákon a dbalé občany, na to, aby jsme jim vzali možnost se bránit, protože ty mají legální zbraně, nemají nelegální zbraně, takže podle mě to není boj proti terorismu, ale omezování zbraní je naopak pomáhání těm darebákům. Děkuji moc, díky za rozhovor. Nemáte vůbec zač. Děkuji za pozvání.